povídat pohádku o perníkové chaloupce. Kdysi dávno byl jednou jeden domeček a tam byly dvě děti, Mařenka a Janíček. A dva snoubenci. A jmenoval se Honza a Jana. Jednou v den byla Jana nemocná, tak ho umřela. Místo Jany to byla jiná matka, která byla zlá macecha. Jednou řekla tati Honzovi, až někde zavede děti hodně hluboko do lesa. Tak tatínek moc nevěděl. Tak šli do lesa. Šli na jiné místo, Mařenka a Jindřík šli natrhat nějaké jahůdky a tatínek šel na nějaké dříve. Když se to vydřelo, tak potom si všiml, že děti ví, že tak tam šel za sekeru a šel domů. Děti pořád pracovali, protože si mysleli, že tam tatínek ještě je. Potom šli k tomu stromu, kde je uvázána kukura. Udívali se všude a nikde nebyl tatínek. Tak šli a uviděli tam chaloupu. Šli do ní. Stali tam v rohu. Stali tam v rohu a loupali tam peníze. A v domečku se hlasitě ozvalo. Kdo mi to tam loupe peníček? Jeníček a Mařenka se lekli a řekli. To nic, babičku, to jen větříček. Potom babička a potom loupali furt a furt a potom zase ozval. Kdo mi to loupe peníček? Ten je z babičko, ten větříček. Já vám dám větříček. Tak si je. Ježi baba kladou. Potom, jak přišli tatínek do lesa, šli hledat. Nikde je nenašel. Tak šel hledat. Jeníček byl zavřený v konec. Mařenka uklízela a jeho baba se jenom dívala. Potom je zavřela do komory a šla domů. Ježi baba spala. A děti chtěli jít ven. Nemohli, protože tam byla zeď. Tak tam museli čekat až do rána. Potom baba pustila dovnitř, aby se najedla suchého chleba. A potom je zavřela do komory, zamknula, zasla. A děti na prvního. Tak utíkali, hledali domeček, jestli už nenajdou, našli ho. Tak šli do něho. A byli rádi, že se setkali s maminkou, s tatínkem. A tatínek říká, jsi zlá, běž pryč. Tady mě nikdo nebude vyhanovat děti. Tak se stalo, že tohle matka byla pryč a žili si tam šťastně Honza s Jeníčkem a Mařenkou. A Ježíš baba se probudila a řvala.
Kde jsou ty danebáci? Tak. A už je nikdy nenašel. A zazvonil zvonec a pohádky je konec. Teď, jo? Ne. Teď, ne.